Čau, zdravím vás u dalšího videa, jak se všichni máte. Dneska si nebudeme povídat nic o baterkách, ani nebudeme sdílet žádný moudra, ale jistě všichni víte, co se stalo na Hodonínsku a Břeclavsku včera. Takže tímto videem jenom chci sdílet, že pokud by někdo potřeboval z postižené oblasti, já nevím, baterku do auta, do traktoru, případně nevím, na nějaký stroj nebo na nějaké svícení nebo něco, kdyby bylo potřeba. Máme tady pro vás vyčleněných 50 000 korun a tuto částku můžete vyčerpat, kdyby bylo potřeba, zavolejte mě, jste kousek, můžeme dovést a pomoct. Budu rád, když tohle video budete sdílet, případně se dostane k těm lidem, kteří to potřebují, protože ty se asi teďkom na YouTube nedívají. Mějte se fajn, rád jsem vás viděl. Čau.